Ahoj, jmenuji se Franta Řezáč a po nějakých nepříjemných zkušenostech z práce bych chtěl mluvit o tom, co je abstrakce a reprezentace, protože na základě těch nepříjemných skutečností jsem začal pochybovat, že vůbec něco jako abstrakce existuje. A proč řešíme abstrakci? Protože pracujeme hlavou a mozek nedokáže pracovat s reálnýma objektama. Když dostaneme příklad, kde Pepíček má 5 jablek, 2 melouny a 22 banánů, tak my nemůžeme vzít ty jablka a nacpat si je do hlavy. My tam musíme nacpat nějakou myšlenku, nějakou jako abstraktní obraz té reality. Takže prostě těch 5 jablek si zjednodušíme na číslo 5 a to číslo 5 už do té hlavy nacpat dokážeme. A tak je otázka, jako proč tam píšeme tu, nebo proč tam cpeme tu cifru 5, proč si to představujeme jako tu cifru 5, protože ono se to může reprezentovat i jinak. Ono se to může reprezentovat v binárním kódu jako 101 nebo římskou číslicí V. A takže vlastně, když chceme být upřímní, tak i ty čísla, ty cifry, jsou vlastně jenom ta reprezentace nějaký pětkovitosti, prostě něčeho, co já úplně přesně nevím, jak jako zobrazit. Řeší to matematici. Nejspíš k tomu budou používat nějaké množiny. Ale vlastně já už tam tady do té sféry s nima jít jako nechci, protože mě z praktického hlediska zajímá jediná věc. Mě jako inženýra, praktika, se zajímá jenom a jenom to, jestli všechny tady ty reprezentace jsou vlastně vzájemně zaměnitelné, to znamená, jestli jsou ekvivalentní. To znamená, jestli já můžu vzít tu představu 5 jablek a místo toho si napsat 5, nebo vzít 5 a místo toho napsat 101 a tak dále. To znamená, že všechno, co tady vidíte, tak jsou vlastně jako reprezentace nějaký obecný pětkovitosti, abstraktní, a já úplně přesně jako zatím nevím, co se tím skrývá. A vlastně to ani asi vidět nechci, nebo nepotřebuju to, dokud dokážu mezi těma reprezentacemi nějakým způsobem mapovat. Problém je to, že to je pracný. Protože když nemám žáku jako základní obecnou představu, jako jedno, tu kanonickou představu, co ta pětka je, tak musím vlastně umět převádět každý s každým. A s každou novou jako reprezentací té abstraktní pětkovitosti bych musel jakoby přidávat mapování na všechny ostatní reprezentace. Je to takový jako složitý. No tak samozřejmě, co udělám, vrátím se k původnímu modelu a řeknu si, tak já tady mám nějakou jako 5 a to je ta moje jako kanonická reprezentace. Začnu to považovat jako vlastně za tu základní abstrakci a přesto to všechno jakoby namapuju. Vždycky se budu stahovat jenom nějaký jako já jedný vybraný reprezentaci a vrátím se zase zpátky jako do toho neúplně jakoby korektního, do té korektní představy, že teda jakoby 5 je 5, no prostě tak to je. Nebudu tam jako nic vymýšlet. Nemůže pak se vrátit ty matematici, škodolibí, a řeknou, no, podle naší abstraktní představy je 4,9 periodických nerozlišitelný od 5 a proto my musíme jakoby říct, že vlastně je to to samý. A mně se začnou tady hroutit jakoby všechny ty mapování, protože jakoby teď tady mám jakoby dvě reprezentace jakoby toho samého a teď najednou se to jako rozpadá. K tomuhle existuje úplně skvělá esej od Barryho Mazura, který se ptá, kdy vlastně jako jedna věc je stejná jako nějaká jiná věc, kdy to můžeme říct, nebo jak to vlastně vůbec můžeme zadefinovat. A v této eseji ukazuje, že to je vlastně jedna z úplně nejzákladnějších otázek matematiky a je to vlastně jeden z hlavních důvodů, proč byla vůbec zkonstruována teorie kategorií, aby se nějakým způsobem formalizovalo, kdy nějaká věc je stejná jako jiná věc. Tak, protože programování je aplikovaná matematika, tak samozřejmě máme úplně stejné problémy, jenom si to možná často jako neuvědomujeme. V Javě se objevilo nová implementace pro otázky času,
A málo kdo ví vlastně proč, a že ve skutečnosti jakoby ten důvod je přesně to, co jsem teďka jakoby říkal. Čas je notoricky známý problém z hlediska reprezentací. Prostě čas můžete reprezentovat jako v různých časových zónách a převod z jedné časové zóny do druhé jako vůbec není triviální věc, nebo je strašně jednoduchý se v tom ztratit, protože můžete vzít 8 časové zóny o 6 hodin, což je jako změna jako na jedné pozici v té reprezentaci času, ale to vyvolá změnu na dalších, já nevím kolika, jiných pozicích a ta transformace není úplně jako jednoduchá. Zvlášť, když se jakoby obrací rok nebo něco takového. Druhá jakoby sranda věc je, že třeba jedna reprezentace může ve skutečnosti znamenat 2 časové okamžiky. Když se jako mění čas, tak prostě jako dvakrát nastane 2:30 během toho roku. A to všechno známe. A dřív to bylo implementované tak, že existovala třída Java Util Date, která v podstatě interně si pamatovala čas jako epoch time, to znamená počet milisekund od začátku roku 1970. A to je úplně špatně, prostě to chceme zahodit a chceme to udělat nově, chceme to nahradit třídou Java Time Instant, která je mnohem lepší, protože uchovává čas jako počet milisekund od začátku roku 1970. co to je tohleto? Tady je jako hezký vidět, že samodokumentující kód je naprostá blbost, protože to hlavní, co jako cílila tato změna je, aby jsme si řekli, že Java Time Instant je obecná abstrakce času. Žádná konkrétní reprezentace. Nekoukejte se na to, jak je to implementovaný. Java Time Instant je jeden časový okamžik, který je stejný v celém vesmíru. To je ta abstrakce. Neptejte se na to, jak konkrétně se to jakoby zjišťuje. Jo? To je nějaká základní myšlenka tady zatím. A jsem říkal, tak jako skvěle, tak teď je to takový jakoby metodicky správný. A teď ale se podívejme na nějaký jakoby praktický problémy tady toho přístupu. Jak jsem říkal, nejdůležitější věc na všem je, jestli jedna věc je stejná jako nějaká jiná věc. A tak se teď pojďme podívat, jestli dokážeme o dvou instancích Java Time Instant říct, jestli jsou stejný. Za předpokladu teda, že je bereme čistě abstraktně. Takže tohle je bod v čase 1, který budeme zkoumat, a tohle je bod v čase 2, který budeme zkoumat. Teď si řekneme, jsou stejný nebo nejsou stejný. No. Tady to je ten první, tady to je ten druhý. Samozřejmě prostě to nejde. Jako. Všechny jako věci můžeme porovnávat jenom podle jejich vztahu k ostatním věcem. To znamená, že vymyslíme si, no tak uděláme jeden všeobecně známý bod a změříme si, jak daleko jsou ty naše body od něj. A když jako ta vzdálenost bude stejná, no tak ty body jsou stejný. Tady vidíme, že jakoby ta vzdálenost není stejná, tak můžeme prohlásit, že ty body stejný nejsou. Takže mysleli jsme to dobře, ale dopadlo to jako vždycky, prostě musíme se podívat na to, jak je to reprezentovaný, protože jsme nevymysleli nic jiného, než jakoby vzdálenost od začátku roku 1970. Takže jako je to abstrakce, ale musíme se ho podívat na to, jak je reprezentovaná. Mohli byste se ptát, jakoby, a je to vlastně problém zase znova, jakoby, jak jsme se zeptali, jako když si vezmeme tu pětku jako základ pětkovitosti, je to vlastně problém. No a samozřejmě, že to je problém, protože ve chvíli, kdy začnete měřit čas třeba na meziplanetární cestě, tak zjistíte, že pilot si podá s někým ruku na Zemi na začátku a je to evidentně stejný čas.
pak doletí k Alfa Centauri, vrátí se zpátky na Zemi, podá si zase s někým ruku, což je evidentně taky stejný čas, ale my bychom změřili rozdílnou vzdálenost, která jako uběhla na Zemi a která uběhla na té raketě, takže bychom měli jakoby tadyhle tu ekvalitu bychom měli zase porušenou. Proto fyzikové říkají, že čas je to, co ukazují hodiny. Tak, v Trading Commodity je tenhle ten problém. My obchodujeme na celém světě, vlastně od Ameriky po Japonsko, a ten problém je tam mnohokrát v různé podobě pořád stejný. A chtěl bych vám říct, že jsem přišel na to, jak to vyřešit, ale nepřišel. A jediný, k čemu jsem došel, je naprosto obyčejný brute force. A to je, že si sestavuju tabulku, ve které jednotlivé řádky jsou ekvivalentní reprezentace toho samého. Sestavit tu tabulku, v tom je nějaký fištron a jsou v tom nějaké jako triky, ale v zásadě nic jiného jsem nevymyslel. Takže když se mě zeptáte, co to je abstrakce, tak pro mě abstrakce je řádky tady v té tabulce, kterou si sestavuju jakoby ručně. Děkuji.